Martin Kupka, ministr dopravy za ODS. Dobrý den. Dobrý den. Pane ministře, řekněte mi, Rusko destabilizuje evropskou infrastrukturu, řekl jste pro Financial Times. Co se stalo? Zaznamenali jsme v několika předchozích letech, upozorňovali na to i bezpečnostní služby, útoky na našeho národního dopravce, útoky na celou řadu klíčových institucí, mezi nimi pokusy o oslabení bezpečnosti i na straně správy železnic. Zatím, musím zaťukat, se nám podařilo odolávat těm útokům. Co se stalo? Kam konkrétně to mířilo, ty útoky? Byly v ohrožení i cestující třeba? Naštěstí ne. Je samozřejmě přirozené, že nechceme a nemůžeme odhalit všechny detaily. Nejvíc to pocítili v několika málo dnech cestující Českých drah v tom, že se třeba složitěji déle dostávali k jízdence, protože ty útoky mířily na systémy Českých drah právě na to, kdy zařizují cestující nákup svých jízdenek. To mi říkal dneska kolega, mimochodem, jenom pro diváky, točíme v pátek, že si nebyl schopen koupit přes tu platební bránu jízdenku, ani jako průvodčí ve vlaku také, ne? Tak už to byl nějaký tento typ toho útoku, to mohl být? To mohl být jeden z těch útoků, DDoS, kde právě dochází ke zdržení těch reakcí, protože míří dotazy a různými způsoby na ten konkrétní server, na tu konkrétní službu množství různých ataků. A to je věc, která se opravdu od doby útoku Ruska na Ukrajinu v celém tom našem teritoriu významně zvýšila. A bezpečnostní nebo nebezpečí, bezpečnostní ohrožení jako takové ve smyslu... Nenastalo. Nenastalo, ale mířilo to i tam? Na nějakou infrastrukturu, na, řekněme, když jsem laik, zeptám se na to, kudy jezdí vlaky, na kolejiště, na systém? Takové pokusy mohly mít, ale ten systém, jak ho máme nastavený v České republice, to fakticky neumožňuje. Budete na to nějakým způsobem reagovat, posilovat bezpečnost? My to děláme to vlastně od útoku na služby ředitelství silnic a dálnic, kdy dochází ke koordinaci postupů v rámci celého rezortu dopravy sdělováním i těch kritických zkušeností a sledujeme samozřejmě to, jak se ve vlnách ty útoky objevují. S tou informací jste přišel teď, nebo ten deník ho otiskl teď, říkáte, že už se to děje několik měsíců i let, jestli tomu rozumím správně. Proč teď jste přišel s tím varováním? Protože jsem dostal od té redaktorky otázku, jak to je s těmi útoky a já jsem přirozeně nechtěl lhát. Ta informace je dohledatelná v českém prostředí a v českých médiích proběhla opakovaně. Konec konců, když se podíváte ty případy, kdy opravdu čelili České dráhy takovým útokům, tak jsme je prezentovali a i České dráhy na to reagovaly. Konec konců opakovaně se dělo v České republice to, že terčem útoků byly například i nemocnice, terčem útoků byly oficiální instituce tak, jako ministerstva. Tak, ale Financial Times to napsali tak, že ve mně i trochu hrklo, že často používám vlak, tak asi zvolili tady jenom šikovný a dobrý headline. Je to něco, na co vy upozorňujete kontinuálně tedy? Hlavně se s tím opravdu kontinuálně vypořádáváme a zvyšujeme odolnost naší infrastruktury i těch našich jednotlivých systémů. Řekněte mi, a vy jste to popsal, ta situace, která vznikla za toho rusko-ukrajinského konfliktu, pro vás je to, znamená to nějaký důraznější postup, teď se bavíme obecně a trošičku zamíříme do diplomacie, ale nechci tam jít dlouho, znamená to nějaký důraznější postup vůči Rusku v okamžiku, kdy tyto útoky se objevují na českou infrastrukturu? A přesně tak reaguje česká vláda na to, s čím opravdu máme co dočinění. I ten jasný postoj vůči ruské agresi na Ukrajině. Já jsem teď zaznamenal, že v některých našich sousedních státech se to teď nově pojmenovává například jako rusko-ukrajinský konflikt. To není rusko-ukrajinský konflikt. To je ruská agrese na Ukrajině. Ruská agrese na Ukrajině. A myslím si, že to, jakým způsobem postupujeme, je nezbytný krok pro přesné pojmenování toho, kdo je viník a kdo je oběť. Teď se vede debata, zdali Česko by mělo mít velvyslance v Rusku. Pan premiér Petr Fiala v Blesku řekl, osobně preferuji, aby Česko zastoupení v Moskvě na úrovni velvyslance mělo. Pan prezident ale se trošičku drží zpátky, říká, dlouhodobě vnímám důležitost mít v Rusku zastoupení na úrovni velvyslance. Otázku ale je, zda zrovna v tuto dobu je proto vhodná situace. Zase za vás, jako člena vlády, mít či nemít velvyslance, popřípadě kdy?
Jednak jsem lojální člen vlády a vážím si názoru Petra Fialy, ale i kdybych tohle odmyslel, tak já taky pokládám za přirozenější i v dobrý takhle vážného geopolitického konfliktu, tak mít právě v Rusku velvyslance. Vy jste částečně zmínil, nebo už jste řekl, že jako vláda máte jednotný postoj, co se týče české pozice k Rusku. Když se podíváme na domácí politiku, jaké jsou podle vás teď vztahy v koalici mezi vámi, pětikoalice, jak podle politologů, to není nikdy nic jednoduchého. A je to oblíbené mediální téma. Je to oblíbené mediální téma. Protože se může ukázat, kdo v té koalici víc drží, kdo drží méně, kdo občas ulítne. Na druhou stranu, když bychom porovnávali třeba situaci v koalicích v těch předchozích obdobích, tak bychom museli objektivně konstatovat, že přestože tohle je koalice, která poskládala celkem 5 politických subjektů, tak se vlastně drží poměrně dobře. A ano, je to z velké míry právě zásluha nadhledu Petra Fialy. Že on to tak jako drží pod pokličkou, nebo dokáže to jako udržet. Vy se tak usmíváte, že něco to se tam děje. Ne, já to nechci. Já to jsou nechci, přece jako, dva různé pohledy. Já to nechci. Někdo řekne, drží to pod pokličkou. Ne, já myslím, to že se v české politice držet něco pod pokličkou utajovat, vlastně nejde. Ale to, že opravdu je schopen i s ohledem na to, jakého nadhledu ve vztahu k mezinárodní politické situaci, ve vztahu třeba k lokálním problémům, jakého nadhledu je schopen, tak to samozřejmě překlenuje celou řadu často zbytečných drobných konfliktů. A to jsem měl na mysli. To, jakým způsobem, ono se to řešilo už před nějakým časem, ale jakým způsobem se emancipovalo hnutí starostů, jakým způsobem jezdí po těch různých debatách Vít Rakušan, co jsem četl článek na serveru aktuálně.cz, tak je spíš taková strategie z ODS, nereagujte na to nijak, jeďme si vlastní ligu a prezentujeme vlastní práci. Není to chyba? Není chyba víc prezentovat tu svoji práci v rámci ODSky? A myslím, že tohle je přesně popsané. My přece všichni, jako jednotliví členové vlády, jako jednotlivé strany té koalice, musíme co nejvíc prezentovat naší práci. Ono se taky ukáže, že těch konkrétních pozitivních věcí ta vláda má za sebou už pěknou řádku a že si na to lidé můžou sáhnout. Ano, máme za sebou složité období krize, prvotně covidové, následně ekonomické krize inflační a teď je konečně doba, kdy je možné také upozornit na to, co opravdu ta vláda přinesla v oblasti digitalizace, investic do dopravní infrastruktury, co se podařilo digitalizovat například v celé oblasti Ministerstva práce a sociálních věcí. A kdyby bývala ta digitalizace taková nebyla, tak i to kritické období se bude zvládat mnohem, mnohem hůř. A máme před sebou necelé 2 roky, abychom tohle dokázali prezentovat. Já v tomto směru nejenom, že nevidím nic špatného na těch výjezdech Víta Rakušana po republice. Já vítám každou příležitost, kdy je možné veřejnosti vysvětlovat, jak je to s kroky vlády, jakou mají logiku, kdy zároveň je možné čelit celé řadě nesmyslů nebo falešných útoků, kterým každá vláda čelí a my jim možná čelíme ještě víc i s ohledem na to, že prostě nechceme dělat a neděláme laciné populistické kroky. Takže Vít Rakušan jako kope tedy za celou vládu? Nebo řada lidí vám řekne, že jako si spíš jako kope za starosty? Tak on na začátku, jak rozehrál tu kopanou, no tak tam bohužel sejmul i vlastní spoluhráče. Vašeho kapitána sejmul. Víte to, že tohle se i ve fotbale občas děje. To jsme si taky patřičně vyříkali a myslím, že Vítovi Rakušanovi je líto, že to takhle vyznělo a že to takhle poskládal. Ve výsledku to, že se teď odehrávají ty besedy, to, že má možnost na tolika místech oslovit veřejnost, já fakt vítám. Něco takového jste neplánovali nebo nežárlíte na něj trošku? Zase to taková nadsázka. No, já na něj nežárlím. Mě i předtím, i teď čeká spousta jednání s veřejností v zásadě. Já to vím, já sleduju váš Twitter. Já vím, že vy jako cestujete po řadě míst a tam lidem ukazujete nové projekty a vysvětlujete, co se chystá. Ale troufnu si zase říct, že ten mediální dosah Víta Rakušana, i ta debata kolem toho, jako předčí věci, které jsou možná mnohdy důležitější.
A zároveň je to podle mě jen výzva k tomu, abychom to dělali stejně dobře, nebo abychom celou řadu věcí dokázali ještě viditelněji prodat. A já tady nijak nežárlím, konec konců žárlivost není úplně dobrá vlastnost, kterou by se někdo měl chlubit. A, tak já se nemyslím jako žárlit, ale tak vy jste zkušený politik. Jestli jste si neřekl, ale pojďme vlastně ty věci napodobit Ale my je nemusíme napodobovat, protože celou řadu těch věcí děláme, mají výtlak, děláme je třeba zase přirozeně trochu jinak a konec konců to, co může ta koalice přinést, to, že těch různých postupů, pohledů, počinů bude prostě větší množství a každý bude třeba oslovovat trochu jiné voliče. Piráti mají také trochu jiné voliče, než má například koalice Spolu. No, to bych řekl, a teď že... myslím, že mají i jiné voliče, než má hnutí STAN. Tak to bez pochyby. Řekl byste, že tedy umíte prodat ten svůj pětikoaliční projekt? Já navíc jsem toho názoru, že pořád se máme co učit všichni. Říct tady, že jsme dokonalí a že to prodáváme nejlepším možným způsobem, no to by pravda nebyla, to bychom teď nepochybně měli, co se týče preferencí, jasný náskok nad hnutím ANO a to nemáme objektivně. Na druhou stranu taky musíme realisticky vyhodnocovat, čemu ta vláda čelila, čemu čelí, jaká je situace jiných koaličních vlád v průběhu vládnutí nebo v poločase vládnutí. To není omluva, pro nás je to pracovní zadání. Jak teď to, co se podařilo, to, co máme za sebou, prezentovat veřejnosti co nejsrozumitelnějším způsobem, nejpřesvědčivějším způsobem a zároveň opravdu doručit to, na co si můžou sáhnout. A tady budeme pochopitelně ve obrovské výhodě, protože oproti opozici, my máme šanci reálně ukázat na změny, které lidé pociťují pozitivně ve svých životech. Vy jste ale zmínil ty preference. Jak si to vysvětlujete? Já už jsem to vlastně odpověděl. Jsme v poločase vládnutí, nemůžeme dělat populistické kroky, které jsou snadné, ale navíc populistické kroky by naši voliči neocenili. A to zadání je o to složitější, že my jsme se například ptali na to našich voličů i širší veřejnosti, co si myslí o konsolidačním balíčku a o nutnosti úspor. Odpověď předvídatelná, ano, je potřeba šetřit, je potřeba snižovat deficity. A pak jsme se ptali na ta jednotlivá konkrétní opatření. Asi to taky není překvapení, ale je to paradox, protože vlastně bez výjimky proti všem se i naši voliči vyslovili, když už odpovídali na to, co konkrétního na ně může dopadnout nebo čemu by měli čelit. Je to do jisté míry neochota v nárokové společnosti přijmout i rozhodnutí, které nutně není příjemné a které neznamená jenom vyšší příjem, nižší nároky a podobně. Nějakou větší odpovědnost? Ta by v tom měla být taky to, o co usilujeme, také ukázat, že společnost, která bude zbavená individuální odpovědnosti, je prostě odsouzená k neúspěchu. K neúspěchu technologickému, k neúspěchu ekonomickému a i k neúspěchu sociálnímu. To se opravdu bez konkrétní odpovědnosti neobejde. Ale znovu říkám, s tímhle přijít a tohle prosazovat v jakémkoliv evropském státě je dneska mnohem náročnější. My jsme přijali to, že žijeme v poměrně vysokém blahobytu i přes všechny problémy, kterým čelíme a lidé tak mají hlouběji do kapsy. Pane ministře, ty inflace byla opravdu vysoká. Ta nominální a to já vůbec nespochybňuju. Ale pověsme si taky to, poctivě. To, co si lidé reálně mohou koupit, je méně než jako před dobou covidu třeba. Jako oni to skutečně cítí. A to já si ale taky uvědomuju a to já nějak nespochybňuju. Já jenom hovořím o tom, že zároveň ten stát musí prostě přinést úsporné kroky a musí nabídnout řešení například i pro důchody nejenom v nejbližších 4, 5, 6 letech, ale i v nejbližších 10 či 20 letech. A tohle nutně vede třeba teď k té rozmíšce mezi hnutím ANO a mezi vládní koalicí. Je mimochodem zajímavé sledovat, jak najednou při jednáních bylo možné hledat racionální řešení i pro zvýšení odchodu do důchodu. Následně vystoupí na síti Andrej Babiš a vlastně popře jakoukoliv snahu nebo ochotu hnutí ANO reálně, věcně hledat řešení pro tenhle vážný tak problém. Tak já si pamatuju tiskovou konferenci a tam Alena Schillerová byla taková jako rezervovaná. Je pravda, že teď přesně nevím, jak ona to pronesla, ale že od Andreje Babiše to zase... Řekl byste, že to není překvapení, že to nějakým způsobem zase, jak se říká moderně, jako vyhypoval to téma, zvedl ho?
No ale to jenom zpátky odpovídáme na to, že tenhle způsob politiky je prostě na hlavu. Protože nemůže zaručit tomu státu žádný racionální rozvoj. Protože v okamžiku, kdy všichni vědí, že důchodovou reformu potřebujeme, konec konců i Andrej Babiš, Alena Schillerová to opakovaně skloňovali v předchozím období, kdy měli odpovědnost za vládnutí v této zemi. Věděli to, že se s tím musí něco udělat, posunuli se teď o několik let později, neudělali nic a sami to přiznávají, že nic neudělali a že by to teda bylo potřeba s tím něco udělat, to si všichni uvědomují, ale zase, když dojde na to skutečné, reálné, tak se nedostává odvahy a nejen to. Najednou tu vidíme rozpor v tom vědomí, že něco se udělat musí. Asi to nebude úplně jednoduché ani populární, ale pak vystoupí Andrej Babiš a vlastně veškerou snahu racionální řešení hledat totálně popře a zahodí. No to je přece politika, se kterou se reálně, racionálně pracovat nedá. A druhá věc je, jestli se má pracovat s politikou racionálně. Jasné, no to se chtěl zrovna zeptat, protože politika je o emocích. Ale musí být i o raciu. V okamžiku, kdy politiku zbavíte elementární logiky a racionality postojů, co z ní zbyde? No, cesta do zdi pro celý stát. Já si vždycky vybavuji, že politika je zejména boj o moc, tak to doplním ještě jako já, jako někdejší politolog. Ale řekněte mi, já se ještě vrátím k jedné statistice. Ona je tedy z dneška, mimochodem. Je to aktuální průzkum CVVM, což si spadá pod Akademii věd, takže myslím, že ta čísla jsou docela jako relevantní. Petr Fiala je nejméně důvěryhodným politikem. Nedůvěřuje mu až 79% populace, nebo z toho vzorku. Jak si to vysvětlujete? Budu se znovu opakovat. Ty kroky, které děláme, tak jsou náročné, nejsou nijak jednoduché a vždycky narážíme na to, že je omezený prostor, jak je vysvětlovat co nejširší části veřejnosti. A je to úkol pro ty následující dva roky. Když ve vedení mimochodem je, co se týče důvěry, pan prezident Petr Pavel, na druhém místě Andrej Babiš a pak Tomio Okamura, mě zajímá vaše strategie do doby, do dalších voleb. V zásadě věříte v to, že doba se zlomí, že ty opatření, která jste připravili, lidé potom před volbami ocení? Není to na nějakou... A znovu to není pasivní čekání na to, že se doba změní. To je přece v našich rukách. Na nás bude, abychom dokázali opravdu to, co se podařilo v jednotlivých rezortech, ale v politice i na celostátní úrovni, nejenom v samotných rezortech udělat, tak je přece hrozně důležité. Tohle bude měnit postoj veřejnosti. No, ten lakmusový papírek vyzkoušíte už začátkem června, kdy budou volby do Evropského parlamentu. Jak si spolu věří do voleb? Já mám, a tady nebudu nijak předstírat skromnost, tak já si troufnu tvrdit, že máme šanci na významný úspěch, protože my nejenom, že zachováváme dlouhodobě jasný kritický pohled na věci, které se v Evropské unii nepovedly, na míru byrokracie a regulace, která je za mě nadměrná, a zároveň jsme dokázali v této oblasti udělat zcela konkrétní jasné věci. Jasné změny za Českou republiku, která se počítá mezi středně velké státy. A dokázali jsme po mnoha letech, že pokud se do toho pustíme aktivně, nebudeme stát v koutě, takže jsme schopni prosadit důležité změny v tom, co se v Evropské unii chystá. A tohle zakládá důvěryhodnost i u voličů. A v případě Alexandra Vondry je tohle podle mě zcela srozumitelná zpráva, že je schopen kontinuálního postoje, pevného postoje a aktivity, která bude proměňovat i pravidla Evropské unie, regulace v Evropské unii a bude schopen prosazovat to, co potřebujeme pro Českou republiku. Když Alexander Vondra říká, že tyto volby vidí jako střet mezi demokratickými stranami a formacemi jednoho muže, je toto ten vzkaz, kterému volič porozumí? Nemělo by to být to, co jste právě teď zmínil? Protože my se budeme bavit o modifikacích Euro 7, což jsou skutečně nějaké reálné dopady.
Ale Alexandr Vondra říká i to. A vy jste před malou chvíli upozorňoval na to, že politika je z velké části o emocích. A tohle samozřejmě musí být sdělení, které je srozumitelné. Narážíme na to, že vysvětlovat detaily té normy Euro 7 není nijak jednoduché. Naráží také reálně na to, co je si kdo schopen představit pod těmi jednotlivými kroky, opatřeními, co znamená onboard monitoring, co znamená emise pevných částic a tak dále a tak dále. Jsou to do značné míry technické záležitosti. Velká část veřejnosti, protože většina z nás jsou motoristé, tak si už předtím zatím dovede něco představit. Ale je to i technická debata. A my zároveň musíme dokázat získat i tu emoci, že jsme schopni čelit politice, která mimochodem v té oblasti evropské politiky, tak se podívejte na hlasování europoslanců hnutí ANO a kdy najednou začali měnit své postoje na mávnutí Andreje Babiše. Teprve v tu chvíli se najednou z nich stávali o něco kritičtější europoslanci v rámci své v zásadě eurooptimistické frakce, nikoli frakce, která by byla schopná nějakého opravdu kritičtějšího pohledu na věc. Neskrácenou verzi podcastu Echo Pavla Štrunce a další rozhovory najdete na echoprime.cz nebo echo24.cz. Děkujeme.